a jídlo bylo vynikající. Tak já můžu říct, že úžasná obsluha. Starali se nás pěkně, jídlo taky, pecička a večer jako paráda jako ze slečnou. Takže dobrý nebo blbý, jak to vypadá? Vidíte se ještě? Tak jestli to je to, tak já určitě bych si rád psal, ale nevím, jestli to je takový na ten vztah, nevím, no, jestli to se podíváme na sebe, že jo. Jako do oka jsme si třeba padli, jo, asi si trošku i rozumíme, ale na vztah asi to nevypadá, no. Podle mě teda si myslím. Za mě to neskusíme, šéfe. Ale jestli teda můžu, pane Polorej, tak abych teda si něco odnes toho večera, můžu se s váma poslat to selfiečko. Tak pojď ty, selfiečko. Já vás pozdravuji to svého kamaráda. Děkuju. A to vás to vám musel říct, něco pojďte půjce. Díky. Děkuju ti. Jste super. Děkuju, pane. Měj se hezky, pojďte, přátelé. Děkujeme. Ahoj. Ahoj. Takovýhle večera si odnes trochu jako trofej selfiečko, ale není úplně moc, jako. Ale co? Jak říkával můj tatík, Bůh má všelijakou čelátku.